Tradičnímu dni stromu v ekocentru v Oldřichově v Hájích přálo letos počasí. V sobotu 18. října zde téměř 400 návštěvníků strávili příjemný den, plný tvořivých dílen a zábavy. K poslechu hrála skupina Každej pes jiná ves a pro děti tradičně loutkové divadlo Spojáček. Celosvětový den stromů si letos oldřichovští připomněli především příběhem dubu ochránce. Ten byl za svou pomoc výsce při povodni vyhlášen stromem roku 2013. To tam nemáte namáčet. Stromy připomnělo i malování na dřevo. Ne, to není naše. Tak tatínek, jo? Moštování jablek s následným ochutnáváním. Nebo stánek suchopíra, kde si mohli zájemci zakoupit kontejner s malým stromkem a zasadit si ho třeba na zahrádce. Kdo měl chuť, mohl si také opéct si buřta nebo jablko. Možnost svezení na zdejších huculských koních si nechal ujít jen málo který malý návštěvník. Další nejbližší akcí, na kterou jste do ekocentra srdečně zváni, jsou 6. prosince Vánoce na statku. Ale jdeme.